Ne, počkej, ty mi jo. Prosím, zahráš nám něco? Zahrám vám niečo. Jo. Robím teraz vlastnú pesničku. Môžem vám zahrať tu? Bude to v pohode? Jo. OK. Why when we can't speak, you get out of my sight? Why all these lies? I heard it's a right. Baby, it's okay to say it. Well, it's okay to try. Why all these days torn us apart? We need to talk, but I don't know how to start. I don't know how to start. Cause baby, won't you drown me inside your arms? Won't you drown me inside your arms again? To bylo úplně úžasné. Ďakujem. Já jsem teď úplně mimo. Nice. Ne, já jsem mimo živě. A čo, ako sa máte dneska? No. Jo. Teď úplně výborně. Jo, tak na Spotify. Až to bude na Spotify, tak... Yes. Tak já ho sleduju, víš? Dobre. Tak děkujeme a... A ja ďakujem, že sa vám to páčilo a užívajte ešte večer a stretávajte super ľudí hlavne. Ahoj. Čus.